Čau, vítám vás u mého prvního let's playe, který bude ze hry Vietcong 2 a budu hrát kampaň za Američany. Jdem na to. Takže teď si počkáme. Tak u mikrofonu je Vence. A budu hrát. Takže první se si jmenuje Blocker. Nechám to, abyste viděli, jak to vypadá. To je... Promiňte, že ručím, pane, posílám do průtoku dvojici. Cokoliv kurva chce. Chce, abyste se hlásil na velitelství. To si vybral fakt skvělou chvíli. Počkám na vás venku v džípu. Tak a dobře. Tak se mějte se. Říkali jsme v lese. Seděli jsme jen plukovníka a pár dalších lidí. Tak jsem tu. Bál jsem se, že jste uspěl. Jele, to nepřečí, ale jenom. Promiň. Čekáme. To je tak povolné. Pardon. Rychle. Tata. Hello. Play.
Jdeme až doleva, ještě parkujeme, stoupíme, hledání. Tak. Dobrý den. Kapitáne? Tady. Dobrý den, plukovníku. Chtěl jste mě vidět, pane? Dostali jsme od starosty pozvánku na recepci. Počkáme. Co s tím mám společného? Velení vyslalo novináře, který píše reportáž o korporací podle. Viděl jsem ho pošírně, tu recepci s ním bude povědět. Samozřejmě, měli by dorazit každou chvíli. Vyzvedněte je na přistávací bod. Můžete jít. Jdeme. Raz, dva, levo, pravo, hop, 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 jedu. Hop, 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 hop. Tak. To mě hodláte. I místě bych byl rád, že nemusím. Ahoj, Jimmy Davis. Jmenuji se Jimmy Davis. Jaj, Dobré ráno, pane. Kapitán Daniel Wood. Dobré ráno. Díky, kapitáne. Bohužel, Peter má s létáním trochu problémy. Jaj. No furt. To bude v pohodě. Počkej, ukážu vám, kde bude pohodě. Teda, Wilson to zrovna není. V džungli to bude určitě o dost horší. No, teda jo. Co teda Ale jo? dneska večer budeme osalit. Tolik na radnici. Nezlobte se na šunce. Měli to pořád Tak tady končí můj první díl a nashledanou. Vidíme se příště.